Svítí mi mobil. A já si nějaké zmeškané hovory. Tak. Hovoř na to vím. No ahoj Janíčku, zrovna jsem ti chtěla volat. Prosím tě, zapla jsem počítač a nedostanu se na internet. Řekneš mi jak na to? No babi, musíš najet myší na tu ikonu internetu a kliknout. No, tak jo, moment, minutku. Počkej minutku. No, tak ta myš mi utekla. No ale babi, to je taková ta na drátě u počítače, tomu se říká myš. Aha, no jasně, počkej. No jasně, takže říkáš, že mám kliknout, jo? Nic. Ale babi, to musíš dvakrát. Jedem. Aha, děkuju, jsi zlatý. Mua. Dobrý den. Dobrý den, co vás trápí? Strašně bolí tyhle zuby. Jistě, podívám se. Buďte tu jako doma. Promiň, to vpadlo mi mobil. Ano. Tak, tady ten zubeček. No. Tak, dostaneme malou injekcičku. No, nebojte. Neboj, taky ten pán. Neboj, ten doktor je hodný. On není taky zlý, jak ten vás zubař. Teď. A tu se chtěli na preventiku. Neboj, to nebylo zase. Vytvořili HTC Lanka, IKA,